Toto jsou Novákovi. Pan Novák chce kupovat nové auto, předem již ví, o jakou značku a model auta má zájem. Aby však při nákupu nového auta ušetřil, čeká jej zdlouhavý proces, při kterém musí oslovit jednotlivé dílery. Nestojí ho to jen čas, ale i spousty nervů při vyjednávání o možných slevách. Nic z toho pan Novák již řešit nemusí díky službě Autolo, která mu předem garantuje, že při nákupu nového auta ušetří. Na webu Autolo si nakonfiguruje svoje vysněné vozidlo, zvolí požadovanou značku, vybere model, přesnou motorizaci a typ výbavy. Jeho poptávka je nezávisle rozeslána mezi autorizované dílery z celé České republiky. Již po 24 hodinách získává pan Novák zpracované nabídky, v nichž díleři garantují slevy oproti klasickým ceníkovým cenám. Jednotlivé nabídky si porovná. Prostřednictvím webu může s dílerem ihned komunikovat přes soukromé zprávy nebo si vyžádat telefonát či rezervaci testovací jízdy. V případě, že má o auto zájem, si vygeneruje certifikát, který mu garantuje dílerem stanovené podmínky, díky kterým ušetří při nákupu nového auta až desítky tisíc korun. Autolo.cz. Nové auto jednoduše.